objevuje se něco, co je vám jako šité na míru. Něco, co vám padne jako ulité. A ta část vašeho já, která se právě teď ukrývá, ta část, o které víme, že není čistá a nikdy čistá nebude, vám začne našeptávat tři malá slůvka. Já chci ven. Ahoj. Jsem Violet, slyšela jsem, jak tu pracujete a říkala jsem si, jestli si nedáte šálek kávy. Cesta, na kterou vyzývá Violeta, se otevírá jen jedenkrát za život. Polib mě. Sakra. Co to znamená? Korky, to je Caesar, Caesar je Korky. Já myslel, že je tady těsná tma. Činí nabídku. Potřebuju pomoc, Korky. Kterou by odmítl pouze hlupák. Je to víc jak $1,000,000. Protože jakékoliv peníze... A můj bože! Podívej se na to! Zničená! Jsou dobré peníze. Chceš, abych ti pomohla podvést mafii? 10krát se tě zeptám. Já musím pryč. Prostě to přiznej. Cože? Ty jsi o ně přišel. Kde jsou ty prachy? Pokud jim jejich plán vyjde... Ach bože! Pokud přežijí... A pokud si budou schopné důvěřovat... Má drahá, to je job. Možná Karpolisovi. To je všechno biznis. Budou k sobě připoutány... Myslej si, co chceš. Já jsem mrtvý muž. Svou rozkoš. Nebyla s nic, než jsi mě potkala. Violet, nebyla s nic. Neměla s nic. Penězi. Myslíš si, že on má ty peníze? A jedna druhou. Co s tebou udělala? Všechno, co ty nemůžeš. Past. Do vašich půjčoven přináší Intersonic.